Čau. Kluci, teď jenom dopoledne, na dnešek jenom ať se domluvíme, jo, rozcvičení s kondičákama, kruháč tady, jo, to znamená nějakých zhruba hodinka, 16 stanovišť, hodina dohromady, jo, teďka dopoledne. Jdište. No, I didn't do smoke. Yeah, I did smoke. I did smoke. Půjdeme ho. A druhá, půjdeme. Zase natáhni ho, buky. Vyběhnu. Zpátky v bouně, ještě jednou. Ano. Pane, triatlon, turistika. Určitě tam jde bez cíle. Eliptika by to mohlo být. Stepper. Trénink bez cíle. Ty vole, co tam dál? Hele, posilování středu těla. No. To je blízko. Pojď ale, pojď, tady jsou překážky, guma tady. Tady máte Kubo Hekaleky. A Šrancik trénuje? Po dvojici. Šrancik trénuje? Jo, jo. Tady je taky stanoviště. Ale nevím, či Šrancik mě odjde z tréninku. Teda nemám. Jo, nevolí. Tak já tady jenom stanovišti zas, jo? Máme? Nachystej! Pojdeme! Jo, pořádně se natáhni. Ježiši Maria, máš to natočené. Viděl, máš to natočené. A hovoril, že má ťažké nohy. Z toho letu mu napuchne. Ještě jedna. Ty vole, nemá hodinka. Ještě jedna. Už to zase zaketel. Jseš pod tlakem teď. Jo. Now we do best, bo. Dobře jdeš. Vidím to na 15 plus. 15 plus letu, zlo. Lidi. A ještě jednu navíc, vole. S tím zvukem má. A co budete dělat po škole? Ne, já nevydýchujem. Miku, you have a job. Co musím dát? Stát. Jen stát. O, jako, kde se to chytáš? Super, já nic jen neumím. Teď musím velkou sorry vrát. Ty jo, man. Teď jsem musel. Však počkej, bo. Nechceš být tak blízko výhry. Já tě hodím první a zdravíš. Sorry, kamo. V klidu. Větší, ty vole. Tak to chyť, ne? Chtěl jsi větší. Dobře, Juroska. Teraz ukážeme, jak se to má robit správně. Jo, můžu to si udělat reklamu na rybník potom? Jo. Kolik máte sledujících? V Polsku, je to v Polsku, v Sopikovicích. 2 kilometry od polských hranic, směrem k Lucholazi. Kdy se začíná ten rybařit? U mě, když chceš, když je hezky, i když je zima, můžeš na dírku. U mě papíry nepotřebuješ. U mě papíry přece nepotřebuješ. 9000 metrů čtverečních.
Bude říkat, že jdu druhý kolo, to nevadí. Prosím takže... vás, on má rybník, ale bez ryb, jo, vůbec mu tam nejezděte. Byl jsem tam, chytnul jsem rýmu. Ne, já tam hodím granát. Musíme to přes auto na běžku. Oni tam to žijou, jo. Ale aby se jim tam dařilo jako doteď. Hlavně aby se schovali, když přijede Béřa. Čo on je hrozný vidlák, on by je potahal, chuderky roztrhal. Takže... Ale máme tam kapříky, struhy tam budeme mít na přes léto. Amory tam máme. Jesetery tam máme, obrovský jesetery, 1,30 m skoro, bez 5 cm. To je teda, 60 ale maximálně. On mě tam nalákal, že tam je plno ryb a já jsem neviděl ani jednu. Dobře, vole, ševik, vole. Celodenní za 400 a můžeš tam spadit v chatkách 3 kg na lůžko. Ale všechno je to o domluvě. Je možná slevička a všecko. Všecko jde, když se chce. Pro 4 nadsležníky. A biváky můžou, ne? A biváky můžou, stany, prostě všecko. Ale už tam bude hospůdka, to je nejvíc důležité. Píčko. To se ptá každý rybář. Jo. A budeš vyčepní? Ne, to bude maminka. Taťka je správce, maminka bude se starat do chatky a... Táta je vyhazovač. A hospůdku. Ne, on bere, že máme nový hráče, novou kariéru začíná u tebe. Na kolenu. Co? Na kolenu máš být. Nic jen ne. Takhle? Lidio. On to točí. Tak. Ne, draw, otoč je. Přesto. Ne, že ty by budeš být trenér, ty vole. Pojdiš nám druhou. Rovnou. Budu to sekat, to sekáš už teď, vole. Beďo, co se vlastně změní, vole? To jenom bude pokračovat, vole. Pokoj takhle na telefonu a my z druhé strany na televizi. Pojď, pojď, pojď. Ano. Ano. Dobrý záběr, že? Ano. Na druhou stranu. Pojď, come on. Tady si musíš zrychlit, vole. Jsi dal vysokou latinu. Je to pořádně, vole. Ty to hraš pořádně, ty čo. Oh. Jdem si pro ně, jdem si pro ně. Já už jsem těšil, ty vole. Musíš, vole, nahrát balon ještě. Já si jim to rychlit. Hop. Ještě vezmu to až, až to rychlit. Až mu rychlit. Jo, on to stíhá, pojď. Tak, dobře, dobře, Linči. Že druhou stranu, vole, druhou stranu musíš jít, vole. Já už jsem byl, vole. Že druhou musíš jít, vole. Ano, Linči. Dík za video. Tak to je lehký, kámo, jak to nemohl zvednout. Víš? Už vím. To je těžký, ty pičo. Mě na plánu. Je to těžké, ty vole. Tak první čtyři jsou úplně easy. Pak už se nezvedeš. Jak vám to jde? Zatím. Perfektně. Zatím, co jsem pozoroval, jsme nejlepší asi. Ne, Kubo. Určitě. Ne, my jsme takový objektivní, by jsem to povedal. Je tak hromadič? Mhm. Nechce se vyjadrovat. Pojď, udrž to ještě, dvě stanoviště. Časy, koukej se na ten čas, vole. Co ti budu povídat? Jsem to na piču? Jste dva. Jako ročí. Dobrý jak svině. Kričva, vidím tě. Dělej. Ne, ono, Jura, takhle mu to dávej. Dělej. Tak si udělí další, ne? Natáhneš to, ty kriple. Je, pravačka, no, Juras. Je,
dělej. Bo na mě. Ne, na toho druhýho. Ježiš. Maria. Dobrý jdeš. To budu nabušenej, vole. To už seš, kámo, to už bys, vole, nemohl ani běhat. Ty vole, dobře, Přemo! Kde? Tak teď jsem mohl malé můžu. Joši. Maka na Přemu, klid časy. Ty to malé trefil, vole. Mně taky ne. Ale moc hitu, jo? Staníku, dáme si báčko. Proli? A techničku? Měnili jste, jo. Dost. Na dvě chyby teda. Deset minut startu. Jde jenom bez té, no. Bez té, jenom čímkoliv můžeš, jo. Ty vole, hele. No, já jsem teď vyšel. Jo, rozumím. Neveď, máš bod. Udějí Maxe hned. Udějí Maxe. Pojď, pojď. Nehraju na tebe teď, nehraju. Můžeš k mně. Já ti dám hned druhou. Hej, hej, hej. Dobře! Ono, pojď! To hotovo. Dobře, Juraš. Pacha! Dobrá! Pojď, kozí, kozí. Jo, ono, pojď. Já. To leží. No! Ty vole, to je rána, vole. Ne, jak jsi řekl? 3, 2, 1, go. Pátky, mandy, bacha, pot! Hezky! Bacha, pot! No, jo! Piče, musíme se dostat, nesmí kazit, bo já kazím. 3-0, jo? Takovýhle tam, daleko. Ne! Výbor! Jo, dík. A já měl zraja. 8-10. But now we have 3 minutes to rest. So we have 9 minutes to rest? Yeah, we have 2 minutes left. It's part of pre-season. Have to be ready. Kontrolu si to, pojď, odskočím celon, jo, převezmu balón, hraju do Hockyho, Hockey taky, jde do převzetí, rovno, jo, je to bez tý další narážečky, jenom předvíjáš. Jo, co? Polizáro. A pojď. Dobře, dobrý zákop. Super, jo, tak. Přesně, postup. Dám ti. Dobrý, dobrý. Pojď. Ještě. Dopoj, můj balon, dobře, ve. Máme se, mám tam jít, nebo ještě? Tak jdi. Offside, no goal. Měl, vole. Co? Kuprka by to měl. Jo, jenže. No, já jsem chtěl, ale víš, vole, kvar. Jurečka, zleva Jurásek, nahoře Buren. Druhá parta rozlišky, stavíte se za ně, zase směrný se, rovně stačí do pokra. Juras. Bude, ale má balon modrá, blue team. Jo? Žlutá bude napadat. Matěj musí mít furt, musí minimálně být na jeho úrovni, anebo malinko před ním, když prostě ten balon už tě přelítne. No, ale nevadí, pojď. No, Zara! Zara! Zara!
0. 1-0 pro modrý nebo pro? 1-0 pro mezinárodní už skvělý. Kde máme kina? Hodina 45. Běh venku bez těho. Je to měkký, jak se bordě, bolení je záda. Ale ono se fakt jako... Jak se tam... Naší půlky. To je jedno, to se vůbec byl, ale zkušeně jsem o tom nechal. Jo, tak to už. Ale přišel jsem, vyhráli jsme, no. Já jsem teda šívaný, ale... Vyhráli. To je vždycky vždy, ale tak si zahraješ si, vůbec mám sílu, vůbec mám dělnou. Pivo, teď jsme si vyřešili ten out, viď? Jo, no teď jo. Postaru. Ale to je přesně ono, natáhneš je na sebe a vlastně, a bonde ho zbuj, protože... Já to tobě dal. No ne, protože, kámo, poslouchej, ale to bylo přesně, to, ty si to pokryješ. Do ruky ještě mu dal. No a on, na nohu, a samozřejmě tenhle, co mi to hodil. Jsem si to no, tak on mi jako šel takhle a ten šel do té přihrávky a udělal flup. A on šel vnitřka. Tenhle dobře dělal bajič. Ten to vždycky hodil a došlofroval se proti tobě. A jenom si také, a jenom jsme to jako vidět. Tak jdem, volajte na stydno. Teď je co?